Zenová. Vyjednávání o sestavení pražské koalice budou dále pokračovat. Zástupci stran si údajně upřesňují termíny dalších schůzek, na kterých by si koalice Spolu ráda zajistila podporu menšinové rady. Obviňování z podvodu nebo naopak ze lží. Sestavování pražské koalice ani 11 týdnů po volbách nemá jasnou podobu. Ve volbách vítězné uskupení Spolu dál marně hledá partnera. Není vůbec žádné překvapení, že vyjednávání mezi koalicí Spolu a Piráty a Prahou sobě zkrachovalo, protože oba dva ty týmy představují úplně protilehlé odlišné světy. Zatímco s hnutím ANO, které je relativně střídmé v Praze ve svých očekáváních a ve svých ambicích, tak s ním se bude koalici Spolu vyjednávat mnohem snadněji. Bohužel to k tomu dlouho směřovalo, že Spolu se vlastně rozhodlo místo aliance Pirátů a Prahy sobě jednat s Babišovým hnutím ANO. Cílem těch jednání bylo jako označit někoho, kdo za to může, a říct, Spolu nemá jinou možnost, ale opravdu tak to na mě působilo celou dobu, že to takhle skončí. Vyjednávání mají pokračovat se všemi zástupci stran, kromě SPD. Pokud by se do 15.12. stanovisko Pirátů nezměnilo, tak se průběžně budeme snažit najít podporu pro menšinovou vládu. My to děláme samozřejmě s ambicí, aby jsme jako druhá nejúspěšnější nebo druhá největší formace, tak abychom byli v té koalici. Ale samozřejmě to není za každou cenu. To znamená, my dobrovolně sami od sebe nepůjdeme do opozice, budeme to usilovat, ale pokud to bude mít nějaký smysl, bude tam reálný obsah, který se zatím po volbách z toho úplně vytratil. Nové vedení magistrátu by mělo vzniknout už za týden na příštím zastupitelstvu. Dominika Janochová, Televize Nova.